Letošního 5. ročníku mini pivovaru v Břeclavi pod zámkem, který byl pořádán v rámci Moravských dnů Městským muzeem a galerií Břeclav, se zúčastnilo 26 mini pivovarů. Mezi 80 nabízených piv nechyběly svrchně i spodně kvašená, různé speciály, například chili nebo smelou novou příchutí, silná 15 i 20 stupňová. Milovníci zlatavého moku si určitě měli z čeho vybírat. K dobrému pití patří i dobré jídlo, kterého bylo pod Břeclavským zámkem také dost. K úplné spokojenosti všech návštěvníků zahrály skvělé kapely. Stejně jako v předchozích ročnících se snažili pořadatelé doplnit dobré pivo dobrou muzikou, a hlavně blues a rockem. Při naší návštěvě to byly zrovna slovenští Slovak Blues projekt. Festivalem mini pivovarů startuje v Břeclavi letní sezóna kulturních akcí, jakými jsou třeba hudební středy u Kapra, kulturní léto před kinem, ale také dnes již velmi oblíbené slavnosti rajčat u synagogy.